Kámo, ta hra je úplně v hajzlu. Já už se těším, vole, já si to vyfotím tohle, já se těším na další kol, jestli si nás, vole, balanční tým Riotu zase pozve. Někdy na nějaký pokec. Já jim tohle ukážu, vole. Já jim to ukážu, jak já se bavím v tom solo queue, vole. Že zapreš hru a na midu máš souboj Ivern a Sajona.